Ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu Jak na to. Dneska tady bude díl, který je extrémně důležitý. Věc, která mě na vás neskutečně štve. Každý den se s tím setkávám, pořád mě to vytáčí dokola a musím vám objasnit proč. Abyste dneska pochopili ty důvody, o kolik se reálně okradáte peněz jenom ze svý lenosti, pohodlnost a že můžete ty výsledky mít úplně jiný. Jenom stačí se nad tím trošku zamyslet. Určitě jste si všimli, že na mém e-shopu u každého balíčku je podmínka 3 a více sázkových kanceláří. Že vás jako klienta nepřijmu, pokud máte pouze jednu sázkovku nebo dva účty. A že můžu na rovinu tady říct, že vás je takových 90%, který máte pouze jednu, většinou je to typ sport. Občas se najde někdo doma i dvě, že má typ sport a fortunu. Ale to je všechno. Takových dle vás je tady 90%. Pak je tady ten zbytek, který už to dělá trošku profesionálnější a má úplně jiný výsledky než vy. Ukážu vám to dneska tady, snad to všechno pochopíte a rozsvítí se vám v hlavě, aby se to začalo dělat pořádně, protože je to fakt věc, která mě neustále štve. Každý den mi ty zprávy chodí a musím se u toho rozčilovat a doufám, že toto video pomůže spoustě z vás. Změní vám to trošku zase vaše sázkařské výsledky. Vybral jsem tady na ukázku jeden teďka zápas z Fortuna ligy Český Budějovice Opava. Skončilo to 0-1 pro Opavu, Opava konečně vyhrála a připsala si hrozně důležitý vítězství. A to teďka pro nás není vůbec důležitý. Pro nás je důležitý podívat se, jaký tam byly kurzy. Vy teďka vidíte před sebou, jaký kurzy byly nabídnuty od sázkových kanceláří a většina z vás, pokud jste sázeli na Opavu, tak jste vsadili v kurzu 4,50, která byla tady na typ sportu, který používá většina z vás. 4,50 kurz. Já, pokud jsem hrál Opavu, tak jsem si tu Opavu mohl zahrát až v kurzu 5,0. To je rozdíl 5/10, což si myslím, že je obrovský rozdíl. Není to jenom tady ten zápas teďka, Český Budějovice a Opava. Takovýchhlech zápasů je denně spoustu. Víte, že sázím hlavně outsidery, nebo hodně, v NHL, ve fotbale docela taky, protože to je ta cesta k úspěchu, sázet velký kurzy. A v tom jsou právě ty obrovský rozdíly. Ale i pokud sázíte pouze favorita a měl jste vsazení na tenhle zápas Český Budějovice, tak je tam rozdíl taky 2/10, když se na to podíváte. Bylo tam tuším 1,65 a 1,85, což je taky dost. Pojďme si to dát trošku do čísel, aby se to pochopili. Nebudeme nějak přehánět. Dejme tomu, že průměrný sázkař tady z vás vsadí 1000 korun. Jo? Takže na kurz 4,50 jste vsadili 1000 korun. Já jsem vsadil taky 1000 korun. Teď je strašně důležitý, kdokoliv mohl vyhrát, jo? Takže průměrný tady sázkař na typ sportu 4,500. Já jsem vyhrál 5000. To je rozdíl 500 na jednom typu. To je něco, na co chodí většina z vás třeba i na den do práce, nebo to máte za brigádu, nebo tak. Tady to je za jeden jediný typ. Rozdíl 500 korun. A určitě málo kdo z vás sází pouze jeden typ denně. Opět nebudu nějak přehánět, já jsem tady mohl dát sobě mnohem vyšší vklad, který mám, nebo teďka můžu říct, že denně sázím třeba 30 typů, což je reálný, jak s live typama, tak s premaž typama dohromady, to číslo je velký, ale nebudeme přehánět. Průměrný sázkař z vás si myslím, že takových 5 tiketů určitě na den má. Jo, když je to vyprůměrizujeme, víkendy jsou hodně plný, takže to máte rozdíl. Dáme si to tady jinou barvou. 500 korun rozdíl, jo, mezi mnou a váma, krát 5 zápasů, který máme denně. To se rovná, že vy se můžete okrást až o 2,500 korun denně. 2,500 denně. To už si myslím, že je pro každý poměrně zajímavá částka. Když si to vynásobíme ještě krát 30 dnama v měsíci, tak je to 75 tisíc. Pardon, že píšu takhle nakřivo, co to tam vidíte. 75 tisíc korun, o který se okrádáte měsíčně. A to fakt nějak nepřeháním, dávám prostě průměrný čísla.
Jo, zkuste si to vynásobit, pokud někdo z vás sází za víc, nebo víc zápasů. To je prostě naprosto reální číslo, o který se vy okrádáte tím, že jste pouze na jedný sázkový kanceláři, nebo i na dvou. Máme jich na trhu strašně moc. A já si myslím, že tohleto číslo je zajímavý úplně pro každýho. Tak proč se zbytečně okrádáte? Jenom ze svý lenosti, že prostě chcete mít jenom jednu sázkovou kancelář, protože chcete mít tam jednu aplikaci, jo, na kterou budete chodit v telefonu, nebo že se vám ta aplikace líbí a v té druhé se nevyznáte, nebo máte za rohem pobočku. Ale já jsem těch výmluv už od vás slyšel strašně moc, proč sázíte pouze na jedný a nemáte těch účtů víc, nebo že vám to nepohodlný, že si musíte rozložit váš kapitál, vaše peníze, bla, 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 prostě samý kraviny. Tohle to je částka, která musí prostě zajímat každýho. Kdo ne, tak prostě lže, kecá. A měl by se nad sebou hodně rychle zamyslet. A to není teďka jenom o tom, že každá sázkovka vám nabízí jiný kurzy. Je to taky o tom, že každá sázkovka vám nabízí trošku jiný možnosti, jiný druhý sázek. Vám se může líbit nějaký tip a vaše sázková kancelář ho nevypisuje. Nebo chcete se mnou spolupracovat a já vám pošlu nějaký druh zápasu nebo typu handicapu a vaše příklad Fortuna ho nemá vypsaný. Jo? Má ho třeba jenom tip sport nebo Saska. A opět máte prostě problém, že nemáte to široký portfolio, odkud si můžete vybírat. Strašně jste omezený. Tohle to prostě jsou velký prachy. Vemte si to, když půjdete do krámu, máte leták, máte ve slevě něco, flašku Morgana, rumu o 50 korun. Jdete tam, ta pokladní vám to pípne, jo, a najednou tam vidíte, že ta částka je ta plná, není to ta, co máte v tom letáku, proč jste tam přišli, kvůli 50 korunám. Co uděláte? Taky takhle nad tím mávnete rukou, je vám to jedno? Budete si tam volat vedoucího nebo hádat se tam, budete prostě to řešit, jo, 50 korun. Tohle to neřešíte a je to jenom tím, že to jsou digitální peníze, že to máte někde nahraný a přistupujete k tomu trošku jinak, trošku není tam ta finanční gramotnost a to je strašný problém. Takže doufám, že jste to pochopili, o jak velkou hru a o jak velký peníze se tady hraje tím, že po vás chci, abyste měli těch účtů co nejvíc, co nejširší portfolio, protože pokaždý, když se vám nějaký tip líbí, nebo já jsem vám nějaký poslal, ho musíte vsadit do největší kurz. Musíte se podívat, ne že si automaticky otevřete váš tip sport, váš účet a tam to jdete napálit, jako všichni ostatní a kurz vás nezajímá. Kurz je to, co vám vynáší peníze. To je to, každá ta setinka, když budete hrát kurz 1.20 favorita Real Madrid, anebo 1.22, je to rozdíl. Možná ne takovejhle pro vás, ale sečtěte si, kdybyste si ty dvě setinky u každého typu nasčítali, kolik je to za měsíc korun. Už je to taky dost zajímavý. Takže nemůžete to podceňovat a musíte si fakt sakra vybírat, komu ty peníze svěříte, kde je chcete nechat znásobit. Je to důležitý. Uvědomte si tady tu věc, vám je to úplně jedno, sedete na to a pak ty výsledky taky tak vypadají. Pak se divíte, že já mám nějaký výsledky nebo propaguji nějaký výsledky svýho balíčku a vy máte třeba jiný, ale to není můj problém. Vy to všechno tady víte, já vás to všechno učím, dopředu vás na to připravuju. Tak pojďte to udělat, pojďte si udělat široký portfolio, nahrajte si peníze všude, rozdělte si to a sázejte vždycky tam, kde máte největší kurz. Dneska už vám to nabízí i LiveSport, kde si můžete ty kurzy porovnat, nebo máme oldsportal.com, odkud byl tady ten screen, kde máte seznam sázkovek, nebo je badbrain.com. Máte to za vteřinu otevřený, najdete si tam ten zápas a vidíte, kdo vám nabízí nejvýhodnější kurz. A tam to jdete vsadit. Decid. Takhle jednoduchý to je. Ale potřebujete tomu taky něco udělat a jít si proti tomu naproti, což si myslím, že se vyplatí. Tak doufám, že jste to pochopili. Prosím, budu fakt šťastný, protože budete mít úplně jiný čísla a výsledky. Dejte like, jestli vám tohleto video pomohlo a uvidíme se zase příště. Ahoj.